Izraelské bombardování Gazy, vážení televizní diváci. Já mám takový problém, že jsem vystaven mezinárodním sdělovacím prostředkům v angličtině a ty v tom konfliktu, který zavládl, nebo tedy jestli se to dá říct konflikt, který zavládl asi před týdnem, se velmi silně soustředují na osud obyčejných lidí, jak v Izraeli, tak především v té Gaze, kde jich Izrael zabíjí asi 20krát více, mnoho civilistů, žen a dětí, než teda organizace Hamas svými neumělými raketami zabíjí lidi v Izraeli. Ale vnímám, že postoj České republiky je úplně jiný. Pan prezident Zeman vyvěšuje izraelskou vlajku. Mně to někdy trochu připadá, jako by tam vyvěšoval na ten Pražský hrad hákový kříž, bohužel v tom kontextu, a české sdělovací prostředky docela nekriticky, zdá se mi, prostě se staví na oficiální stranu izraelské vlády a armády. Přitom mezinárodní sdělovací prostředky spíš poukazují na to, že obě politické strany, jak v té Palestině, tak v tom Izraeli, byly uchváceny extrémisty, nelidskými osobami a že to odnášejí obyčejní lidé. Pane Veselý, co si o tom myslíte vy? Vy tedy občas pracujete pro české sdělovací prostředky, například pro Český rozhlas, ale myslím si, že tohle vám tam nedovolí říct. Jak je to možné? Já tomu vůbec nerozumím. Vy jo? Já tomu docela rozumím, protože když se na to podíváte, na tu produkci českých médií, tak je pořád stejná, i přesto, že vlastně v roce 2014 proběhla opravdu ještě horší izraelská invaze a bombardování Gazy, kdy vlastně zemřelo asi 2200 Palestinců, z větší části civilistů, do toho asi 140 minimálně rodin bylo v podstatě vyhlazeno. To je genocida. I tenkrát to bylo naprosto stejné, naprosto jednoznačné pro izraelské postoje a vidíme to i dnes. A zatímco, jak správně říkáte, tak ty západní média už mají jistý posun. Já čtu New York Times, Washington Post, Guardian, další média a tam vidíte, že dostávají slovo Palestinci. Kdežto, když v českých médiích dostane slovo Palestinec, v tomto případě tady byl v České televizi v Událostech, komentářích, velvyslanec státu Palestina, tak hned první otázka, kterou dostane, je, odsuzujete rakety odpalované Hamasem na Izrael? Den předtím tam byl izraelský velvyslanec. Myslíte, že tu otázku ohledně daleko horšího bombardování Gazy izraelským letectvem dostal? Nikoliv. Naopak, oni mu přitakali a berou si vždycky v potaz názory Netanyahuovy vlády, které jsou prostě otřesné. Třeba američtí liberální židé už nepodporují tuto vládu. Ta podpora se přesouvá v Americe od těch liberálních židů k evangelikánům, což je vlastně jádro voličská základna Donalda Trumpa. No ale já, že vás přerušuju, mě spíš jde právě o tom mluvíte, o ten postoj těch sdělovacích prostředků. Mě vždycky učili, když čtu novinářské knihy, že novinář nikdy nesmí pochlebovat mocným a nikdy nesmí prostě automaticky přebírat názory mocné, já nevím, armády. Vždycky musí k tomu mít nezávislý a kritický přístup. A já teda nevím, jestli je to třeba, já nevím, posun směrem k těm Palestincům, jak sleduju dokonce i BBC, ale BBC vždycky měla vynikajícího korespondenta Jeremyho Bowena v Jeruzalémě, který vždycky poukazoval na ty nesrovnalosti mezi Palestinci a Izraelci, na to, že Palestinci jsou i v Izraeli, i v té Gaze v podstatě třetiřadými občany, kteří nemají žádná práva, ale prostě třeba, já nevím, Channel 4 News interview samozřejmě izraelskou velvyslankyni v Londýně, ve středu byla znovu v dlouhém rozhovoru, ona pořád opakuje Hamas je teroristická organizace a moderátor jí říkal, tohle jsme už o vás tisíckrát slyšeli, proč se zaměřujete na
zabíjení těch dětí. Mně by ale prostě šlo o to, je pravda teda, že, jak říkáte, asi je zajímavá věc, že v mezinárodních sdělovacích prostředcích se ten osud nebo ten hlas těch obyčejných Palestinců začal být slyšet daleko více. Jako zajímavý byl rozhovor v americké televizi ABC s jedním palestinským rapperem, který také začal otázkou, odsuzujete nebo berete odpovědnost za útoky Hamasu proti Izraeli, a on říkal, já žádnou armádu nemám. Já nemám žádné zbraně, já mám akorát kytaru a mikrofon. A jako těžko, a já se prostě, hlavní pro můj problém je, že je zákaz vycházení tady v Jeruzalémě. Já podle policie nesmím ven, nemám žádné zbraně a všude kolem mě jsou izraelští extremisté ozbrojení po zuby s nejnovějšími zbraněmi, a když jsem volal na policii, aby mě proti ním ochránila, tak mě vynadali, že jim do toho nemám co kecat a proč já tu izraelskou policii jako daňový poplatník tady platím, když nejsou ochotni mě beze zbraně zachránit. Takže tyhle názory, nebo spíš svědectví, norská nadace pro uprchlíky je naprosto šokována tím, oni vedli program v Gaze pro straumatizované děti a všech 11 těch dětí na tom programu bylo bombardováním usmrceno. Oni jsou z toho absolutně zdrceni. Ale tak jak to je? Já pořád tomu nerozumím v té České republice ty nadávky a prostě ten nekritický promocenský postoj vůči Izraeli. Je v tom rasismus? Prostě Češi si myslí, že protože ti Palestinci jsou muslimové, nebo v životě zase, protože žádného muslima, žádného Palestince nikdy nepoznali, takže musí být na straně vražedné v izraelské armády, kdy i deník Haaretz píše, izraelský deník, že ta armáda nemá vůbec žádnou strategii, než prostě brutálně vyvražďovat a likvidovat civilní infrastrukturu. Samozřejmě izraelští politikové a ta armáda tvrdí, že bombardují jenom Hamas. To prostě není pravda. Co si o to myslíte? Je to přesně tak. Podívejte se, ta strategie izraelské armády, mowing the grass, pokosení trávy. O ní mluvil třeba blízkovýchodní zpravodaj České televize David Borek jako o sice nepopulární, nicméně legitimní strategii. Jinak řečeno, pan Borek, který je umístěn v Tel Avivu a který své informace čerpá jednoznačně od izraelské armády a od izraelských politiků, aniž by se kdy podíval do Gazy na rozdíl od novinářů třeba Al Jazeera nebo Associated Press nebo Middle East Eye, nehledě na X palestinských novinářů. A tohle mě, já vás zase přeruším, mě by zajímalo, vy ale nevidíte panu Borkovi do hlavy, vždyť on přece v tom mezinárodním prostředí pracuje. On musí vidět tu práci těch prostě mezinárodních novinářů. A jemu vůbec nevadí, že v podstatě pracuje jako já nevím, kdysi za komunismu, prostě pro nás, pro naši českou televizi pracujeme úplně jinak. Aby nebylo mýlky, Česká televize se v poslední době stává útokem ultrapravicových extremistů, kteří chtějí zlikvidovat její normálně relativně docela slušnou práci, a jako my se k ním tady nemůžeme přidávat, protože oni to udělají ještě horší. Jenže samozřejmě lidé jako pan Borek bohužel té pověsti té České televize nepřidávají. Jak je možné? Co si, možná, že bychom měli mluvit s ním, on s náma nikdy mluvit nebude samozřejmě, že mu nepřijde, že jeho zpravodajství je úplně jiné, než to, co vysílají ostatní mezinárodní televizní stanice, renomované. On je tady za hvězdu, jako. Teď jim tady byl pan Jakub Santo, vlastně na jeho místě. Ten je známý tím, že lidi, kteří s ním na Twitteru nesouhlasí, včetně mě, i hned blokuje, aby měl vlastně tu svoji bublinu
kde je pořád usvědčován, přesvědčován o tom samém, takže tam je jistá kontinuita v tom. A já si myslím, že tady je souběh jistých událostí, proč je vlastně ta podpora i Izraele v České republice tak silná. My tady vycházíme z nějaké té masarykovské mytologie, kde vlastně Masaryk byl velice nakloněn Židům, to je jedna věc. Dále to je zajímavá věc, že komunistická vláda, vlastně stalinistická vláda podporovala přísunem zbraní vznik Izraele. To se taky u nás bere jako berná mince, byť se tak moc neříká, že to bylo vlastně Gottwald, nebo ta nejhorší vláda 50. let, která podporovala a potom poté, když Stalin zjistil, že Izrael nebude sovětským pašalikem, tak vlastně se obrátil proti němu. Další věc je tady, že my jsme byli dlouhou dobu na straně arabských států. A já bych si dozvolil jednu poznámku. Já si pamatuju jako dítě zpravodajství Československé televize komunistické z 80. let, kdy Izrael provedl naprosto šílenou, brutální invazi do jižního Libanonu, kde zabil asi 15 tisíc lidí nebo 20 za 3 měsíce. To vyvrcholilo těmi masakry v Šabře a Svatý, kde jsem navštívil ta místa. Já si pamatuju, že tenkrát komunistická televize vycházela z práce světových agentur. Limanité, nejenom TAS a tak, prostě to byla mnohem vyváženější práce, než to, co předvádí Česká televize nyní. To je jedna věc. A pak si samozřejmě myslím, že tady hraje jistou roli ten český rasismus, ta islamofobie a taky další věc, kterou jsem zaznamenal na sociálních sítích, to je ten náš mindrák z Mnichova. Jako my jsme se prostě nebránili, když by nás Hitler zmasakroval, to je druhá věc. A pořád vidíme ten Izrael jako nějakou nevinnou oběť, která se umí bránit té obrovské přesile arabských států, což je taky mytologie samozřejmě. Ale ono je to právě obráceně, to je docela zajímavé, protože zaprvé ty arabské státy v podstatě na ty Palestince v té Gaze a v těch rozptýlených územích kašlou. Nikdo mezinárodně dosud, ono se to možná trošku změní pod vlivem tohohle, protože si svět začíná uvědomovat, že tohle není možné. Není možné vybombardovat vám vodovod, to je opravdu vojenská teda infrastruktura nebo kanalizaci, takže kromě toho, že ta Gaza je už úplně jenom prostě hromadou trosek, tak ještě se tam lidi brodí teda z plašky, protože jim zlikvidovali bombardováním kanalizaci. Jako je to, nebuďme antisemity, to bych chtěl říct, my se tady nestavíme nutně proti Izraeli, ale myslím si, že je opravdu docela zajímavé, jak, no já nevím, já mám takový pocit, že nechci dělat zase generalizace, ale že mnoho Čechů se o osud utrpení obyčejných lidí nezajímá, když něco napíšeme nebo odvysíláme o lidech, kteří jsou v průšvihu, tak to nikoho nezajímá, nikdo si to nepustí, nikdo si to nepřečte. A možná prostě lidi nemají soucit v Čechách, a nebo jim to prostě, protože tady skutečně jde o naprosto obrovskou přesilu. Jeden americký televizní komentátor, v Americe jsou v televizích pozdě večer různí takový prostě ironičtí komentátoři, kteří komentují politický vývoj, tak ten velmi, jako říkal, podívejte se, když jsem byl malý, byl jsem teenager, tak jsem měl malýho bratra 4letýho, on mě šíleně kopal a maminka mi říkala, nebij ho, teď seš velkej. A tohle platí pro ten Izrael. Oni mají snad nejsilnější, nejbrutálnější armádu, nebo efektivnější armádu ve světě technologicky, ale ten, kdo má obrovskou armádu a obrovskou vojenskou moc, má také odpovědnost. A já teda nevím, jak by ti Izraelci se mohli bránit před těmi střelami toho Hamasu. Co by měli dělat, pane Veselý, teda? Tak rozhodně by neměli udržovat Gazu v nelidské nehumánní blokádě, kde dokonce vypočítali počet kalorií, které jim tam pošlou, aby neumírali masově hlady, byť je tam rozšířená dětská podvýživa. Prostě čokoládu zakázali třeba, jo? Aby děti prostě neměly sladkosti. Jo? Prostě jakmile vytvoříte takovéhle podmínky, tak se nemůže nikdo divit, že se tam najdou nějací lidé, kteří odpalují rakety, byť jsou teďka už sofistikovanější, protože
ačkoliv se pořád říká, že Irán tam má silnou ruku, tak Irán už tolik peněz Hamásu neposílá, protože Hamás byl proti jeho intervenci v Jemenu, jo? Takže to se zase přehnané tohleto, ale ježišmarja, jakmile vytvoříte takovéhle podmínky, tak se nikdo nemůže divit, že tam prostě někdo prostě odpaluje nějaké rakety. Ale tady jde o to, že ta blokáda musí být zrušena a taky vycházet z toho, co říká sám Hamas. Ten už opakovaně Izrael nabídl jednání o dvoustátním řešení, jenomže Izrael to odmítá. Pokud se podíváte na chartu Hamasu, tu updateovanou z roku 2017, tak to je smířlivější než karta Likudu, což je domovská strana premiéra Benjamina Netanyahua. Tady jde o to, aby si lidé uvědomili, že Izrael prostě nechce mír. Je to tak. On si sám ten Hamas kultivoval. Jsou o tom zprávy v New York Times, Washington, Wall Street Journal, že ho kultivoval, aby měl protiváhu vůči sekulárnímu Fatahu, který už se chtěl, tenkrát byl ochoten nějakým způsobem přijmout Izrael jako nějakou entitu, kterou bude uznávat. Izrael chce kolonizovat území, chce okupovat prostě ty palestinská teritoria, a nejradši by ty Palestince vykop. Já vím, že je to hrozné říkat, ale pokud se podíváte na důvěryhodné informace, jo, pokud se podíváte, pokud je to mravenčí práce, tak zjistíte, že Izrael nikdy nechtěl mír. Je to tak, bohužel. No, mě jenom zpátky závěrem k těm českým sdělovacím prostředkům, tak když tohle, o tomhle se informuje naprosto zkresleně, o čem všem ještě jiném se v českých médiích informuje naprosto zkresleně. No, budeme muset skončit. Děkuju vám, vážení televizní diváci, nashledanou. Nashledanou.